No, vidíte tohle? To je židle Yasuo hráčů. Dáme bokem. Jaký čerstvý vzduch. No, dobrý, vole. Myslel jsem Mastery Level 7. Botexa je gay. Souhlasím. Tak, to je asi úplně no. Připrav si do videa už klidně něco. Když dneska budeš, tak možná budeme mít jednu dobrou hru z 10 na YouTube, víš co? Čekaj, musíme zameditovat ještě trošku. Bože solo queue, prosím dej, ať nikdo nezabaduje Yasua a ať mám proti sobě afakovi daře, abych mohl vyhrát hru. Rád ji na YouTube, jo. Nehraju ho na tomhle accountu, jim napíšu. Jo, ukecal sebe nějak, no. Ale ty píčo, tady tohle čempa jako piknout, to je fakt něco, no. To je fakt hardcore. Na Elu furt zabanovaný, ty vole. Let's fucking go. Píčo, Nautilus, kámo, to je pecka. A mám Alistára. Ty kokos, ty vole, true damage času. Píčo, to vypadá co krutě. Čumaký má navlněný ty vlásky, ne? Co to má lahvičku na tom naprdeli? Má pití, vole, portovet. Nám tam ten knock up, no. Ty piču, dobrý. Ha. No tam se něco fajtí. Aha. OK, tady je 5 lidí. Pičo, proč tady je 5 lidí, vole? Proč je čtvrtá minuta? Jako já jsem myslel, že fightíme 3v3, tak jsem tam naskočil do nich a už to vypadalo dobře a najednou teleport, vole. Veigar přišel z midu jako pohodička, no. A tady náš, vole, Eminem na midu, Aurelion. Aurelion, který by měl napušovat linku za půl minuty, ani ne. No, co za půl minuty? Za pár vteřin a letět na bot, vole, instantně, tak... Co to udělal? Je tady zase Shena, vy! Co si děláš, prdel? Zase 5 lidí na botu? Jak chápeš to prostě za 7 minut? Dvakrát 5 lidí na botu. Prvních 7 minut ještě k tomu. No, má to zaaktivovat, tak to mě pojeb, ty kokos. Nice. Tohle bylo clean od nás, jako. On dal jeden kill cap, já jsem pak dal druhý hnedka. Jakže to má on? Jakže to mají všichni? Co dělá do píči, je to vymrdanec kurva už? Ten zasraj Alistar už dvakrát failnul kombo, vole. Ten zasraj Alistar!
Aha. Co dává za bomby? Pojď, ono přihraje. Aha. Dobrý shutdown, se hodí. Nice, máme to. Ok, já dostávám moc damage, ne? Mi přijde, nebo ne? Nice, kam, já jsem smurt jak svině. Co se stalo? Já jsem fakt se stal asi dobrým hráčem tady do toho čempa, nebo kokos. Co ti hrabe? Hej, piče vole, moc si to slušně, chceš si s náma zahrát u 7. turnaj? Jako já jsem chtěl někdy v týdnu, no. Ale dnes ne... Počítal jsem, že zrovna dneska, ale asi jo, asi bych mohl, no. Dodám, no. Chtěl by to fokusnout to Aphelios'e. Piče, jsem ho rozčípal skoro. Woo! Oh. Hej, tohle jsem potal jak zmrt, ne, ale já jsem zadal sám toho, vole. Aphelios'e, úplně jsem ho rozšípal jak hovno. Jdem to zabít. Kuba, chápete to? Já to tady tahám sám, vole. Je to možný? A toho čempa má legit začnu hrát, jakože, seriózně. Jako mám dobrý tým, oni mají samý knockupy, no, pro mě, takže, vole, to je docela easy for me. Ty to baví tě? Jo, baví, ale já nemám furt, jako, pocit, že bych ho nějak mega uměl. Spíš tohle je taková dobrá hra pro mě. Ty vole. Pičo, easy club. Jenom se rešíme, vole. Je, ten hajzl. Ty vole. No, tak to asi ne, no. Kup Dead Dance nebo Mercurial proti stanům. Jak mohl, že? Mám takový pocit, že si na mě teďka budou dávat pozor trošku a že mě budou jako fokusovat, no, dost. Ale někdo odportil, ne? Jaký knuk a planěj, please. Ty vole, furt mám něco. Máte ho? Nice. Hej, ten Mercurial mi teďka pomohl, nebo ten Quick Slash teda, tak jsem to myslel. Ještě nemám Mercurial, že jo. Hele, když budu mít Dead Dance a Mercurial Scimitar, tak budu mít Mega Life Steal, že z toho. Jako nevím, tohle hra mi připadá strašně free. Já jsem nemohl, aha. Tak nic to. Tak nic no. Jsem asi nemusel takhle intnout no. Hoši ale, this, řekněte, že tuhle hru jsem nepotahal já vole. A zabanuju vás. A to je strašně free pro mě vole. Já prostě jediný, kdo mi může dávat damage a Veigar nebo Aphelios, mi stačí, když si před sebe dám Windwallu. Oni nemůžu nic dělat prostě. Proto to mám tak free vole teďka. Možná ještě bych koupil Merkurky, že mají dost CC no. Statik, ale držu se statikem. No ty píše týpek, jak postavím statik, ne? Čuvíkám. Dobře, Monka, nejsi náhodou ten známý gay pornoherec s dlouhými vlasy. Jo, jsem já. Ten, co se nechá vždy vyšvácat. Jo, jo, ale ne, jsem já. Just kidding. Takže zdar, buzno. Nikdy. Tohle kámo, šel bych ti tam dát třeba zeď, kurva, aha. Bro, tak tohle jsem nečekal, já jsem myslel, že mluvám, já jsem myslel, že se tady dneska budu potit, abych měl dobrou Yasuo hru. Má hodně dobrá hra pro Yasuo, no. To bylo, celý tým komp byl pospálený jenom pro mě, kámo, prostě. Perfekt, takový hry bych chtěl mít vždycky, no, z toho čempa.